Zdravíčko dámy a pánové, vítejte zpátky u hry Doba ledová, skretovo, oříškové dobrodružství. Tak a máme tady šestou epizodku už. A my jsme ve třetím světě, ve druhé lokaci. Tak jsme někde v těch jeskyních teda. No. Jo. Takže tam někam se musím dostat prý, jo. Dobrá. Tak všechno tady zničíme, všechno tady sebereme. To je nějaký zajímavá jeskyně. Jako v nějakém chrámu. Tak tohle tomu všechno mi dej. Já to prolutuju tady dole. Jo, srdíčka potřebuju. A tohle opět k ničemu. Počkej, není tady něco nahoře? Já se musím dívat taky nahoru, tyjo, protože oni někdy bejvají. No tak. Oni někdy bejvají i nahoře, ty berínky, jako třeba tady. Ale tam nedoskočím. Tak, co pak máme tady? Tohle bude asi průchod dál, to tak vypadá. No nic, asi půjdeme pomalu nahoru. Počkej, to bude cesta dál, ne? Ergot, kudy ty jo, tamhle. Počkej, tamhle ještě něco je. Tamhle jsem nechal nějakou bednu, tamhle taky. Tak to otevřu, ale. Tady někde musí něco bejt. Ale co? A kde hlavně? Tady je bedna. To je sice hezký, ale já se tam nedostanu. Jo, dostanu. Dobrý. No počkej, tady odsaď jsem přišel, ty vole. Tady odsaď jsem přišel a já se mám dostat tamhle nahoru. Co to tam? Hele, tamhle je soška. Jo, tamhle je soška, ale. Ale jak pro ní, tyjo. Ježiš, to je divný. To má být pro děti, ne, Hergot. No nic, ale já půjdu tamhle dál. S tím asi nic nevymyslím. Tamhle jsem byl, viď? Tady jsem byl. Takže já musím najít tady ten krystal do toho. Tamhle taky něco je. Takže já musím najít ten krystal nějaký. Ten musí být někde tady vzadu, teda v tom případě. Tady je ale checkpoint. Myslím, že tady není. Ježiš, tady je debile, já jsem se tě lék, já jsem tě vůbec neviděl. Ty vole, o mě fakt sejmul na jednu ránu, jo. Tyjo, tak to je poprvé, co mě zabil vlk. Ty zmetku. Počkej, tak půjdeme sem. Co pak máme tady? No tady. Jo, tady musím někde něco. Jo. Jo, tahle lokace je celkem zajímavá. Protože nevím vůbec kudy. Tady máme tohle, tamhle nahoře nic není. Půjdeme sem. No, tamhle nic není.
Tady musí být někde ten krystal. No tak, sejmi to. Tak. A. Tabulka. Máme jednu destičku, ale... Počkej, nespadni tam. Půjdeme k tomu vlkovi. Tam musí něco bejt. Tak, tady jsme teda sebrali tu tabulku. Já ho nemůžu ani zmlátit, co? Nemůžu ho třeba trefit nebo něco? Ne. To by se mi ukázalo. Ty jo, utíkej. Kam jsem to... Zmiz. Tak. No tak, rozbito. Tam něco nechal, doleď. Mě nešlo takhle, kamaráde, ve kterém mě něco nechal. Tyjo, když mám mě čapne. Tyjo, oni jsou tady dva. My jsou tady dva frajeři. Dobrý, sem nemůžete. Tak, vyrůděno. Pryč, mizíme. To je checkpoint, počkej. Jo, já jsem myslel, že tam je ta nějaká tajná jeskyně a ono prdlejs. Dobrý, dobrý, dobrý. A tady to je. To je ono. To chci. Dej mi to. Jo. Tady dole jsem to všechno prolít, veď? Tak, tohle mi dej. Další chodbička. A... Počkej, aby tohle nebyla cesta dál, ale... Protože tam je ještě ten přece, že jo? Tam je ještě ta soška nahoře. Jo. A ta hra je normálně schopná mě nechat v tom, že se tam vrátím, ale nevrátím. Jo, jestli náhodou bych tady neměl něco někam dát, jo. Ale či mi to dej? Jo, když já se tam nedostanu. Mhm. To je jedno patro teda v tom případě. A... Jo, protože tamhle něco je. A ještě tady nahoře, na tom sloupu. Tak já se sem musím vrátit teda v tom případě. Protože bych se tam neměl... Jo, počkej, já jsem idiot, teď to vidím. Teď to vidím. Tady. Já jsem... Slepej. No počkej, to je nějaká zrada, ne?
Moment. Moment, moment. Jsem se tady... úplně ztratil, tomu to nikam nevede. Jo, tamhle vzadu, ale tamhle nahoře něco je. No nic, ale já půjdu dál, a když tak se tam vrátím. Jo. Aspoň doufám, že se tam budu moct vrátit. Aby mě ta hra zase neodvedla někam dopryč. Ježíš Maria. Uvidíme no, jestli mě ta hra vohčije nebo ne, tyjo. Nazdar, nazdar hoši. Pojďte si to rozdat, pojď. Nešaj potom vůbec. Ježíš Maria, co to bylo? Jak jsem odlít úplně. Viděli jste to? To nebylo schválně. On vždycky udělá nějaký to své kombo. A úplně mě to odpálkuje tyhle někam do pryč. Ale tady je ještě jedna. Tady jsem to všechno vyžral. Tak jdem nahoru. Tam nic není. Ah. Dej mi to srdíčko. Živůtky. Potřebuju. Tak, jsi myslel, že tam neskočím, co? Ale já tam skočím, kamaráde. Já bych to tady profrčel dolů po skluzavce a to bych nerad, protože bych přišel o šťavnatý loot. Sakra fix. Ježíš Maria. Kam je to? Co se to děje? Vůbec nevím, co se stalo. No jo, tak je to. Je to nová hra, tyjo. Já si připadám ty jak. Kdybych tu hru testoval, tyjo, jestli funguje. Hele, to si beru. Kam to patří? Tady jsem nic nenechal. No. Tak aspoň, že tak. Jo, teď to šoupneme semhle. Jo. To je ono, to je ono. To je to, co potřebuju. To je to, co potřebuju. Tak, tohle mi dej. Tak, tamhle jsme byli. Tak tohle to je další teda místnost. Pojďte, Joši, pojďte. Pojďte, pojď. Tak, konec. Vždycky někam spadne Yoda a Yoda jeden. Ježíš Maria. Ne tak rychle, kamaráde. Ale no tak. Haha, jo, vždycky skočí hezky, tyjo, frajer. To jsem zvědavý, to jaká bude ta třetí abilitka. Musí řešit ty oříšky, tyjo, nebo něco, tohle si beru. Jo, hele, my to projdeme asi všechno, čověče, opravdu jo. Tady nějaká chodbička? Ne? Tak, kam s tebou, kamaráde? Kam s tebou, tyjo, sem nikam asi neskočím, tak jdeme dolů. Jo. Prdni to tam. No, to je ono.
To je přesně ono. Takže já si musím dávat pozor, jestli prolínám opravdu všechno, čověče. Tamhle jsme byli, tady jsme byli. Tamhle odsaď jsme přišli. Takže teď jdeme. Teď jdeme sem. Ne, prdlajs, tady jsme byli taky. Tady jsme nebyli. Jo. A ona tady ještě musí být cesta dál. Úplně ta poslední bude cesta dál. Takže a se podíváme, jestli tohle je poslední cesta, protože aby jsme se sem pak už Kdybychom náhodou, ale tady ještě jeden chybí, vole. Takže ještě by tady měl být, ještě bychom se sem měli vrátit jednou, ale člověk nikde neví, vole, u téhle hry, no. Ale asi jo, protože sem se už nedostanu. Hele, sorry, jestli to takhle zdržuju, jo, ale jako znáte to, jo. Ale víš? No, sem nevyskočím. Dobrá. No. Takže se sem vrátíme asi ještě jednou. Ještě jednou, dobře no. Jo, protože víte, co myslím. Protože nějak se odsaď musíme dostat, že jo. Takže aby jsme stihli sebrat úplně to nahoře, abych náhodou nešel dál a nenechal to tady, tyjo, to by mě naštvalo. No tak, lehni, zmetku. Počkej tamhle, hele, pojď. A no tak, nezlob. Ježišmarja. A tam budu muset skočit, tyjo. Tak, ještě tady je, hele. Tak tamhle už nic není. Co je to tady? Nějaká tajná ta? Skrýš? Ty víš jo, nějaká tajná skrýš. A tohle ničím ale neotevřu. Je divný. Já se tady pomalu začínám ztrácet, tyjo. To jsem to tam, ježiš, to je brouk. Dal mi na prdel. Tam něco bylo na... To přežiješ, to zvládneš. Něco bylo tamhle nahoře. Ještě mohlo těžko říct, jo, jestli tohle to je cesta dál, nebo ne. Nebo jestli to je jen taková odbočka. Asi fakt nejsem jistý, hele, já vůbec nevím. Jak já se tam mám dostat? Ježíš Maria, jsem takový idiot. Já jsem fakt takový blbec. No, oklep se. On chvilku trvá, tyjo, než to. Hele, tohle je cesta dál, to je jasný. Jo, tohle to je cesta dál. Jo, takže já proulítím tamhle ten. Tohle to. Protože jinak by to nebylo takhle schovaný. Ježíš Maria, tady ne, tady nahoru. Jo, jinak by to nebylo takhle schovaný, kdyby tady něco nebylo. Tohle nevypadá jako cesta dál, to vypadá prostě jenom jako, pojď sem ty hajzlíku. Ti natrhnu z kořápku. A kruci. Tyjo, tohle ne, ale tak jedem no. Jo, já myslím, že to bude s kluzavkama, on prdlajs. Tyjo, co to je? A máme tady tabulku, to je super.
To je dobrý. Ale neřeší to ten hlavní problém, jako. Tam jsme přišli, takže jdeme semhle. Tam jsem nic nenechal. Ne, nenechal. A tohle zas nemůžu od... Moment. To je divný, tyjo, to je divný. Tady někde musí být ten... znak, tyjo, ale... Jo, tady. Počkej, nespadni dolů hlavně. Tyjo, on spadne, blbec. Yes. No to jsem to... To jsem to akorát obešel. Ta hra si se mnou zahrává, tyjo, normálně. Ale dobrý, máme to vyřešený. Takže teď můžeme veselé pokračovat nahoru. Nebo tady tudy teda. Lupnilo tam. Co je tamhle? Jo, tam asi dojdu, že? Tady je jedna věc. Jo, tady je ta soška, tu musím sebrat, abych na ní býval zapomněl. Tak, stále nás. No, pojď, dobře. Stále nás trošku životů, ale přežijem to. Jo, tohle si beru. Ne. Jo. Pojď. No, konečně. Tak tamhle je cesta dál. To je cesta ven. Dobra. Tak já myslím, že máme všechno tady. To mě teda docela překvapuje, kde to je, tamhle. Překvapuje, že mi ta hra nějak nechtěla. No, chtěla mě trošku očůrat, no, ale... Vyrůtili jsme snad, všechno jsme snad našli. Doufám teda. Tamhle jsme byli, všude jsme byli. Já doufám, že jo. Docela pěkná, ale lokace, jako musím uznat. Není tam nic, že ne? Ta hra se mi to přede mnou snaží skrývat normálně, ale... To tady nic není. Aha. Tak to jo. Jo, hele, ten dinosaurus, ne? Tak, opět 4 tabulky a 1 soška, dobře. A to jsme, my měli bychom být v poslední? Ne, jsme ve třetí teprve. Ve třetí části. No, já jsem se tam trošku ztrácel teda. Ty jeskyně, to teda musím uznat, že jsem se s tím trošku srál, ale hele. Každý den není posvícení. A kdybych měl tu hru prolítnout tyjo speedrunem, tak to zas ne, jo. Jestli chcete vidět nějaký speedrun, tak běžte jinam. My si tu hru tady užíváme naplno. Tady je nějaká tajná chodbička. Ježišmarja, zas ten šulibrk. Nedošáneš sem, viď? Ty vole. Ne, nech mě kamaráde. Co je to? Jo, teď vůbec nevím, kde jsem.
Zase nějaká tajná skrýž? Docela velká teda, jestli jo. Takže, ale zase se ten vej tak nějak kouše, tyjo. To bude nějaká tajná ta. To nebude, tohle nebude cesta dál. Počkej, počkej, počkej. Jo, a nejde to nějak zastavit, viď? Že bych to nějak tipnul. Já jsem blbec. To jste neviděli. Nic se nestalo, jasný? Já se jenom dívám, jestli jsem toto. Počkej, to jsem zase na začátku? Ne. Jo, kde teď, hele, teď vůbec nevím, kde jsem, kruci prdel. Nejdu zpátky, že ne? Ne, nejdu. Jo, tady je... Tady něco je, jo, ale tamhle... Tohle je skrytý prostě, jinak by to tady nebylo... Jo, já jenom kontroluji, jestli to je sebraný. Díkej. Tam jsou dvířka. Tam odsaď odejdu. Tady tudy, jasný. Jo. Všechno vím, všechno znám. Pojď, to stihneš. To stihneš! Ty vole, do psích. Dobře. Pojďte ke mně všichni. Není lepší skákat. Ještě raz. Vedle, zmrdí. Tak. Nechal jsem tam nic. On tam ani nešlo nic vzít, protože to byl fofor teda. Tak. Kudy tudy? Jo, tady tudy uteču, to je jasný. To si otevřu. Tamhle. Počkej, ještě se šoupně trošku. Jo. A jak... Jo, to je cesta pryč. Yes. Tak to je kolikátá? Druhá doufám. Tak se rozvídnu. Támhle tudy jsem přišel a támhle tudy zase odejdu. A ještě něco je támhle nebo? Já jsem blbec, ježiš, já jsem kus hovna. Ještě. Pane bože. Kdybys nedělal píčoviny, viď, ty vole. Ty seš kus fakt blbce. Ale co je to tady? Hoho. To teď nevím, kde jsem. Krucifix. Ježíš, já tam budu muset jít znova. Sorry, že tohle musíte vidět. Ale už to mám otevřený, ale... Mělo by to být i sebraný. Jo, ale já jsem chtěl vidět, jestli tamhle, tady nalevo, totiž jsem viděl nějakou chodbičku. Tamhle. Jo, ale... Asi nic tam nebude. Tyjo, teď nevím, počkej, tady tudy. Jo, tak teď musíme kolem toho vlka opět. To je v pohodě. Utečem, hele. A udělám pár kotrmelců a... Co je tohle? Jo, ty vole, ty seš fakt, ty vole, normální, nevím. Ty si nepamatuješ, nebo já si nepamatuju normálně, kde jsem byl před 5 vteřinama. Hele, haha. Dobrý.
Co jsem to slyšel? Ježíš, co to je? Ty vole. Co to bylo? Tohle si vezmu. Tohle si vezmu a tam byla nějaká. Tady něco nahoře je. Pojď. Nic jo. Ne, moment. Jo, je tady zas tohle pro Krista. To nepotřebuju. To nepotřebuju a tamhle ještě na druhé straně něco je. Zas nějaký vedlejšáček. Jo, srdíčka akorát. Tady potom nemůžu vylíst, viď? Ne. Prej ne. To je jo, hezky. To je dobrý, to se mi líbí. Jen tak dál. Tak. No hele, koukám, že máme už půl hodinku. Ale ještě chvilku tady vydržíme, co? Co to bylo? Co to bylo? To se za mnou zřítilo? Nebo co? Ty jo, aha, dobrý no. Ale máme tam všechno vylutěný, takže v klidu, jo? V klidu? Jo, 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 pojďte, pojďte, pojďte. Všichni sem ke mně. Come on. Pojď. Ale no tak. A hvězdná pěchota by na mě byla pyšná, ale mě takhle likviduju brouky, jo. Tak, tady máme další, tenhle. Tohle čamrdá, vole, voříškovýho. S tím nic neuděláme. Tak, něco nahoře? Hele, tamhle něco je. Pak to tady máme. Jenom tohle? Ne, ne, ne. Je tam, hele. Vidím tamhle vzadu. Dobře. Pojď, vem to. Vem to. Nezabiješ se, viď. Hele, tam. Ty jo, to jsou lvy šavlozubí. Ty jo, oni sem pak... Ale není tohle aréna, že ne? Ty jo, vypadá to jako arénka, tohleto. Doufám, že mě nebudou honit, ty jo. Ale, počkej, já do nich zkusím střelit. Když on tam nevystřelí, ty jo. On tam nedostřelí takhle. Dobrý, no. A ty jsou teda, to jsou matci. A ty tamhle je taky něco ještě, hele. No tak. Nic, jo. To je asi na hodně velkou dálku, co? A tam nevyskočím. Tak tam asi... Tam asi dojdem zase. Já tentokrát budu believer. Jo. A budu věřit prostě, že tam dojdem. Nebo taky ne. Ježiši. No tak to je pěkný, to je pěkný. To je velice pěkné. Ale necháme si to na příště. Jo, hele, sorry, že to takhle ukončuju. Jo, tohle vypadá fakt dobře, tyjo. Jo, to vypadá teda opravdu dobře. Velká místnost. Tady budeme lootovat, skákat. Ale necháme se to na příště. Takže díky moc za sledování, nebudu to tady dlouho zdržovat. A pokud jste se u téhle epizody bavili, hoďte paliček nahoru. Já budu rád za každý like i odběr, samozřejmě. Můžete mi nechat i komentář. A v popisku videa je odkaz na herní obchod X-Zone, mrkněte tam. Tohle bude pro dnešek všechno a uvidíme se u další epizodky.
A bude velice zajímavá, mám takový tušení. A myslím, že bychom měli dojít i pro třetí krystalový oříšek. Takže se zatím mějte a čau.